Shledanou. Naše kramařka. Slečna Lady. Kolada. Slečna Ostrejš. To je kuchař Kuštík pochodový. To je Lada Vada invalida. A tam často nevím. Aha, tak to rýmuje. Že jo, ale Lada Vada invalida, kuchař Kuštík pochodový, to je sexy, ne? Tak tomuhle se říká altán. No. Kuchař. Počkej, záběr do ucha. A tady pusínko. Zuby moc překáží. Nasánek, očička. Joj! No, dobrý. Paflek. No, tak koukáš.